Jo, my budeme něco dělat? No, natáčím video pro YouTube. Aj, jo, pardon. Tak můžeme. No, tak takový trošku, jako úplně takový první myšlenka, co tam vlítla, byla taková jako, a je to tady. Ale spíš byla taková jako zoufalá, co budu dělat s tím rozhodnutím, jestli sem jít nebo nejít. Jako napadají mě nějaký věci samozřejmě. A teď jenom uvidím, jestli se do toho trefí. Asi bych se ho zeptala, jestli by šel do své vlastní show jako host. Jako mám trošku trému. Je tam taková jako... Je to trošku příjemný, trošku strach, ale vlastně už jsem hrozně zvědavá, jak to teda jako, jak z toho tady vylezu. Jestli se můj život bude dělit na před show Jana Krause a po show Jana Krause. Dobrý, já myslím, že super. Tak přeju příjemný večer. Děkuju.